víte, popravdě já jsem i před zápasem říkal hráčům, že jsem přesvědčený, že to zvládneme. Že v případě, kdy jsou nějaké absence, tak to mužstvo se semkne a my jsme se dneska semkli a předvedli jsme opravdu kanonádu a ještě dalších, teda hodně branek jsme mohli střelit. Na druhou stranu soupeř hrozil taky, nás podržel Šuster a bylo to, řekl bych, pro diváka výborné utkání. Tam nás výborně podržel Šustě v bráně a my jsme, řekl bych, trestali jejich ofenzivní činnost tím, že oni odkrývali dost vrátka a my jsme je trestali, ale na druhou stranu musím říct, že jsme tam měli další situace, které jsme měli dohrát lépe. Tak ještě by si zasloužil šanci i mladý Ševčík, ale dali jsme dneska přednost Martinovi, který je útočník a on to ukázal. No, máme na to teďka týden, takže budeme pracovat. Od zítřka pracujeme zase na dalším mistrovském utkání, které hrajeme na Vyšehradě a to nebude vůbec jednoduché. Čas ukáže, jak jsem říkal, po ztrátě v Hradci, čas ukáže, jestli nám ty dva body budou chybět. Jo.